Ahoj děti, jsme na straně, která je označená Ž4 a nyní se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte nahlas zadání. Chvilku počkám. Zopakuji po vás. Prohlížej cvičení dvě, přečti a napiš ano ne. Připomínám, že psát ano-ne můžete nejen tiskacím způsobem, tiskacím písmem, ale i psacím. To už určitě zvládnete. Ano. Ne. Tak, ve cvičení 3 máme otázky. Jsou zde otazníky, takže ty otázky se naučíme nejdříve číst. Prosím. Neodpovídejte. Zaměříme se jenom na čtení. Je to otázka, na kterou budeme odpovídat ano, ne, proto hlasem na konci půjdeme nahoru. Pojďme na to. Nádech. Je Ježek ryba? Jenom čteme. Loví večer? Živí se houbami? Spí celou zimu? Tak to jsou otázky, na které samostatně odpovíte. A pokud si nebudete jistí, samozřejmě, že použijete vyhledávání ve druhém cvičení. Prosím. Přerušte video, vyřešte a potom se vraťte, porovnáme řešení. Tak, máte hotovo. Tak první otázka je: je ježek ryba? Tak, dívám se a tady je napsáno: ježek je savec. Takže Ježek ryba není, píši ne a já tam napíšu psacím. Loví večer, zase se podívám do textu a pomůže mi tato věta. Loví večer a v noci, takže je to pravda. Je to tady napsané. Píši ano. Další otázka. Živí se houbami? Se podíváme, vyhledám řádek, kde je o tom, jak se živí. Živí se červy, žížalami a brouky. Hm? Tak, o houbách tady není nic. Píši ne. Spí celou zimu, tak to se podíváme co mě pomůže. Tady. Celou zimu spí ukrytý. Takže tohle. Pravda je. Píši. Ano. Tak. Ještě se podívám na řešení. Takhle. Je to tiskacím, já to mám psacím. Ne, ano, ne, ano. Mám to stejně. No a co vy? Já si myslím, že si pamatujete, co jste přečetli a proto máte toto cvičení správně.